Libor Machata je naším hostem. Ahoj, Libore. Ahoj. Já jsem rád, že je tady Libor Machata, můj dlouholetý kamarád, co bychom to skrývali, že z dávných dob. Libor Machata je v mých očích velmi zajímavý tím, že je muzikant, legenda, dlouholetý člen brněnské rockové skupiny Kern. Říkám to zatím správně. Ano. Teď se v posledních letech trošku věnuje, co by hudebník brněnské hantýrce, k tomu se dostaneme. Ale Libore, já to musím říct, já osobně mám tebe nejraději jako kreslíře, malíře, výtvarníka, protože v této oblasti mám pocit, že jsi neobjevená, nedoceněná osobnost. Tak pojďme na to, jak ty se vůbec často dostaneš k tomu malování a co maluješ? Fakt je ten, že já jsem nemaloval vlastně celý život. Já jsem maloval jenom do gymplu, pak jsem měl obrovskou pauzu, pak začala muzika. A s muzikou občas přišlo takový jako plakát udělat, toto udělat. A zjistil jsem, že něco v ruce mám, ale není to nic moc, tak co se s tím stane. Ale přišel nový ten 89. rok, Big Beat šel trošku do kopru. Z těch 130 koncertů ročně najednou bylo 50. A bylo potřeba se podívat, co budeme dělat. V té chvíli tehda Peťa Rimský udělal knížku, která se jmenovala Ze života muzikantského, tedy téma, které se mě blízce dotýká. A někdo si vzpomněl, teda, že bych to mohl ilustrovat, protože jsem v rámci toho časopisu s tím aj spolupracoval. No typoval bych Petr Dvorník, ne? Asi. Ano, myslím, že Petr Dvorník to byl. Ano, myslím, náš společný kamarád. Že si na mě vzpomněl a já jsem se teda odvážně do toho vrnul, pať se nevěděl, jak to dopadne. Dopadlo to dobře, byly to vlastně běžné PR-ovky, ale to mě inspirovalo. Co to je PR-ovky? PR-ovky jsou vlastně no obrysové kresby. Jo, takhle, PR, jo, že jako se perem. Nestínuje, perem, jo, že se nestínuje, že se prostě, všechno je to průsvitný, jako kdyby, jo. Ale já jsem potom s tímto materiálem začal pracovat, začal jsem si vymýšlet jiné věci a začal jsem zkoušet tuškomalby. Kresbil. Napřed jsem dělal obličeje, to mě moc nešlo. A pak jsem zjistil, že miluju stromy, tak jsem začal malovat stromy, který jsem kombinoval s lidskými obličejama a takovéhle věci. Začal jsem experimentovat, jenže muzika začala zase vyvíjet, takže já jsem jenom tak jako občas mohl, a ty to taky znáš, když někdo prostě měl narození nebo něco, tak já mu chtěl udělat radost. A, no mám od tebe takové věci. Ano, no. Takže vznikla škála různorodých obrázků a obrazů, který jsem vlastně věnoval vždycky, takže já jsem doma neměl nikdy jediný obrázek. Všechno jsem vždycky namaloval, odevzdal, byl jsem rád, že jsem to udělal. Podobným způsobem jsem dělal třeba videa, 20-minutový videa o životě toho člověka. A pak jsme si to pustili, on se na to díval a když mu náhodou ukápla slzička, tak já měl vydělaný. Yes, jo? To jsem měl prostě ten dobrý pocit. A to stejný s těma obrázkama. Když se mi to líbilo, anebo to aspoň uměl předstírat, tak já jsem byl nadšený prostě a byl jsem tím odměněný. Co stačilo. Maluješ teď? Teď momentálně hodně maluju mandaly. Ale nemaluju mandaly obyčejný, takový ty, co se malujou jako mechanickou cestou, anebo jako, že by to mělo být nějaký povznesení ducha. Jsou to mandaly, které jsou zaměřeny úzce na určitý typ člověka, anebo na konkrétního člověka. Třeba Honzovi Hlaváčkovi jsem udělal o střelca, tak tam má takovou, jako v té mandaloidním typu, kde se vlastně prolínají jenom barvy a plochy, tak z toho vyjde prostě střelec, že jo? Které má místo luku kytaru a se strunama stříli. No, je to typické Honza teda, ale on tam není vidět, že jo? Podobným způsobem jsem třeba dělal pro jeho manželku, pro Janičku, jsem dělal vici, ale udělal jsem lva, aby to nebylo. Ale udělal jsem mu nalakovaný nechty s těmi, jak on vždycky chodí s těmi dolatanskými nechtíkama, tak se hned poznala. Takže... Jo, takhle. No a bude třeba nějaká výstava, nebo protože ty tvoje věci by si zasloužily? Jako... Já jsem udělal první pokus, tady mám vlastně z první výstavy, kde mám ukázané obrázky, co dělám. Ukáž! Já jako se budu tvářit, že neznám, já některý znám. Některý jo, ale... No počkej, ale... tak tady zrovna ani jeden. Ale... Jo, to jsou ty mandaly, tady tohle z toho. Ale jsou... poznal bych, že jsi to ty, jako, ano, to, ten tvůj rukopis. No, jsou tam mají obrázky, které jsi nedělal na Hrubinovi básně, pro dětičky obrázky, které jsem Kopřiva, dělal. To je Pavel Kopřiva? Není to Pavel Kopřiva, to je z mé připravované knížky, já jsem takový, že dělám ještě i do tohohle. Chci udělat knížku pro děti o běžných kytičkách, které uvidí na louce, ale ty kytičky musí mít nějakou zvláštní schopnost buď léčit, nebo neléčit, nebo být jedovatý. Prostě, aby se dozvěděli o běžných lučních kvítkách něco,
něco víc, než je úplně nic. Jo. No a toto seš ty samozřejmě. To jsem já, to je moje karikatura, to jsem ještě v opojení malířském. To je můj taková malá vzpomínka, kdy mě otec zkoušel vychovávat. Jsem doma měl malířské třeštění, maloval jsem. Zrovna jsem míchal oka, když vešel otec a řekl, jak to, že nejsi ve škole? A řekl, měl tady umění, hlava bolí, to tě teprve bude, jak se napřáhl, tak já jsem tím štětcem udělal tak a tady měl takový štráv. No a řekl, no sako je v prdeli a odešel, bylo po výchově. Hele, já nevím, jestli se nám to podaří naskenovat, ale když tak to ukážeme i divákům na obraz, pokud se to nepovede, tak se rovnou omlouvám. Takže výstava jako nějaká... To byla první výstava, ta proběhla minulý rok květnu. Potom jsem měl další výstavu v Křížové chodbě, která byla součástí takové akce na pomoc lidem trpícím roztroušenou sklerózou. My jsme s Honzou Hlaváčkem na to dělali takovou pozbudivou píseň, která je součástí potom toho hecování, že tě teda nic zlomí. My víme, že je samozřejmě láme ta nemoc strašně moc a oni se teda snaží z ní vymanit a bojujou. Tak jsme v rámci toho tam udělali prostě i výstavu, v případě, i že mohl někdo kdokoliv se zakoupit a ty peníze odevzdat. A já jsem prostě dal v plén ty obrazy. No tak něco se vydělalo, tak se to dalo, nebyla to žádná horentní suma, bylo to spíš jako řekl malé všimné. Jo, no a tak ještě říkáš teda, že se připravují věci. No a to druhou, když jsme u toho, tu věc, co tam máš, abychom... Toto jsou vlastně obaly, je tam i teda obal tvé desky. Jo! Tady, vidíš, jak jsme začínali? Houpací CD. No ježiš, no, výbore. Je Chantal Pouin. My máme společných vlastně tolik vzpomínek. No a já třeba vzpomínám, že jsem ti dělal text, pamatuješ, kdyby to chtěl Bůh, ten se podařil tehda. Podařilo. Já se k tomu dostanu, protože ty píšeš texty, mimo jiné písňové, i na zakázku, když si někdo poručí. Ano. A napsal jsi jeden, Samson a jeho parta, Semtex. Kern. Jeden, který nikdy nikdo nenaspíval a já doufám, že na něj dojde a já jsem ho už málem udal. Jo. Text. To bylo o té lásce, láska nějaká. No, já ti to řeknu. Já jsem ho přinesl Ivetě Bartošové pár dnů před její smrtí. A ona mi volala, my jsme se někdy potkali a já jsem říkal, toto je, to bys mohla. Jmenuje se to Tvá láska spí. Tvá láska spí, ano. A už málem došlo na to, že to Iveta, na muziku slavnou You Must Love Me. Ano. Z muzikálu Iveta. A ona mě pak volala, určitě to chci já na desku práva všechno a bohužel do toho vstoupila ta nepříjemná. Tak to jenom, abychom řekli toto. Ale ty jsi už několikrát zmínil, Libore, Honzu Hlaváčka, to je náš společný kamarád, my to máme dneska jako večírek. Honza Hlaváček je propagátor brněnské hantýrky a ty jsi jeho úhlavní teď... Nepřítel? Úhlavní kamarád jsem chtěl říct. Ano, je to tak, no. Ale my máme rozdílný přístup k tomu. Chceš se něco zeptat dnes? No právě jsem chtěl tuto otázku, ale nechci ti do toho skákat. No, tak já ji položím. Polož. A pak ty položíš. Ano, já ji zdvihnu. No mě totiž zajímá, jestli ten vztah brněnské hantýrce je u tebe také srdeční věc, protože v minulosti si nespomínám, že ty bys mluvil hantecem. Já to musím vysvětlit, tohle z toho. No. Skutečně to není úplně srdeční záležitost. Já jsem se svýho hantecu chtěl zbavit, ale nezbavil jsem se úplně. Ten nasál, tam je ten. Čemu říkáš hantec? Hantec říkám, hantec... Když tím člověk skutečně mluví. Když tím těma žije. Slovama. Ano, přesně tak. Řekli, že nemá hlad, ale že má modr. Modr, ano. Já používám občasně ty slova, ale já se jim vyhýbám, protože v dobách, kdy jsme hráli s Kernem a vždycky byla tady nějaký rozhovor nebo něco, že jo, tak Jaroušek, který tady byl na Asutu, nebo v Auzu vlastně, že jo, tak ten odpovídal krásně, plyně česky. Jaroušek Kronek. Kronek. A ve chvíli, kdy se otočil na nás ostatní, na kohokoliv, a co vy na to, tak bychom začali odpovídat tomu brněnskou, jo. A to bylo takový, až bych řekl, prozrazení něčeho, co v té chvíli se mě nezdálo jako adekvátně dobré.
tomu, co děláme. Ale ty nemáš brněnský přízvuk. Teda... Já mám jenom už takový to zakulacení, anebo takový to rozklebení brněnský, který tam prostě je. Jo? Ale já třeba vím, že... Zas, brněnské rozklebení je výraz pana Machaty, no, aby bylo jasné. No, myslím tě o rozklebení, jak se to je a tyhle ty věci rozklebují právě tím. No zní to tak zlé. Ne, vůbec. Někdo to tak považuje. Já jsem třeba na Slovensku na vojně, protože rodiče mám Slováky a celkem jsem dost dobře mluvil slovensky. Ale když mluvíš slovensky a máš tam ten jakýsi v úvozovkách pohrdlivý výraz brněnský, tak ty lidi jsou nasraní, že mluvíš jejich jazykem, protože má pocit, že to děláš srandu. A teď si říkáš, jsou nasraní.